What's up lidi, vítám vás u dalšího videa. Dneska to nebude zase žádný gameplay z žádné hry, ale dneska jsem si pro vás připravil takovou informačku, proč jsem tak dlouho netočil a co se stalo a jak to bude dál. Zase jenom takovou kratší informačku, jak si můžete všimnout, tak pozadí mám momentálně GTA San Andreasko, momentálně se nacházím na serveru Super Purple, jenom tak abych vás uvedl, kde je. Jelikož mě zase po dlouhé době chytlo Sampko, tak jsem si řekl, že si to zkusím zahrát, zkusil jsem to, no a teď mě to nějak chytlo a baví mě to, takže teď hodně často hraju San Andreasko, určitě většina z vás to zná, prostě jestli znáte GTA 5, což je většina lidí na mém kanále, tak určitě budete znát i San Andreasko, jelikož to je taková ta srdcovka, prostě takový ten poslední luxusní díl toho GTAčka. Sice už starší, ale pořád úplně fakt luxusní. Takže momentálně se nacházím teda na Super Purple, což je server, na kterým jsem začínal úplně, když jsem začínal se San Andreaskem. Už jsou to nějaký 2-3 roky zpátky asi tak, no. Ale abych vám teda řekl, co se dělo, tak jsem dostal ban, proto nebyly dlouho videa. Já vím, že jsem mohl mezi tím točit i něco jiného, jenže prostě jsem neměl náladu nějak na to natáčení. Takže jsem nic netočil, do 21.1. mi vypršel ban. A všichni jste si asi mysleli, že budou nějaký ty videa teď, jako třeba 21., 22., ale ty nebyly z důvodu, že jsem odjížděl na hory a vracel jsem se až 29., což bylo před 2 dnama, to bylo v neděli a já jsem původně chtěl točit už něco jakoby v neděli nebo v pondělí, ale prostě byl jsem hrozně unavený z těch hor, utáhaný, takže jsem si řekl, že ještě nic točit nebudu, protože by to nebylo dost dobrý, nemělo by to tu kvalitu, kterou to stejně asi nemá, ale to je jedno, to teď tady nebudem řešit. Ale prostě by to bylo taky o ničem to video, asi protože jsem na to prostě neměl náladu a dneska 31., což je 2 dny potom, co jsem se vrátil z lyžáku, konečně už zase mě to nějak chytlo a řekl jsem si, že bych určitě jako bych chtěl něco zase začít natáčet, konečně mám unban, takže budou videa z GTA 5, ať už ze singlu nebo z onlineu, určitě zase budou livestreamy, určitě se máte na co těšit. Já bych to tady asi ukončil prostě a jenom bych vám chtěl říct, že videa zase budou co nejdřív, teď se to pokusím zítra, bych chtěl už natočit nějaký GTAčko, ať už online nebo single, tak bych chtěl něco natočit určitě na jar nějaký livestreamy, bych chtěl dát, uvidíme no. Takže já se s váma loučím lidi, doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, určitě dejte like, popřípadě odběr nebo napište nějaký komentář, pokud máte otázky a určitě tohle video nebo celý můj kanál sdílejte, já budu hrozně rád a já se s váma loučím, takže zatím zdar.